tady jdem s Stezkou z Dandies a mojí Darinko. Chci vám ukázat východ slunce. Je to nádherné. Podívejte se, jak mi to svítí přímo do ksichtu. No a za... A tamhle v dálce vidíme, jak za chvíli přijde Morovi s Cetem. I když ty jsou až v závěsu někde daleko od nás. Ano. Tak. Teďka zase uvidíte tento příběh. Podívejte se až do konce. Lajkujte, sdílejte. A užijte si všechny chvíle strávené ve vašem životě. Jako my. Adie. Za chvíli jsme zpátky. Teď si je přiblížíme. To je parta.